Hej, Sarah! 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 Hej, Sarah!
výborně. Sem přijde Čechino ke mně. Máme góla!
Máme problém, to je. Všechno funguje, ale zase se obraz, ty. Takže nevím, jestli to vysílá. Já to nahrávám na kameru, jako jo. Že záznam bude, ale nevím, jestli to vysílá. Teď s tím nic neudělám, až o půlce to zkusím nějak to. No. Jako záznam bude. Při nejhorším holu to tam budu muset nahrát.
Čau, Verdo. Jo. Hele, 0-0, 44. Hele, ono to nějak blbne, víš, já to musím po přestávce teďko zkusit nějak poštělovat. Já to nahrávám, ale... No a ne, nehybe se to, je to jenom statický obrázek. Já to zkusím... No, já to zkusím o půlce nějak to nějak rozchodit, no, to je bohužel tady u mě chyba. Ne, takový vyrovnaný bych řekl. Takový, nejsou ani oni, ani my nejsme lepší. No, asi jo, s nima jo. Jasný. Dobrý, hele, já to zkusím o půlce nějak to, když tak ti cinknu, že už to jde. Jo, tak jo, ahoj. Thank you.
jasný. Ne, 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 zadání znělo doma made nádobí týden. Ne, doma, doma, ne.